Dámy a pánové, jedeme na výlet. Stalo se ale nějaký neštěstí, ztratili jsme se a auto se nám rozpilo. To je začátek hry Break in 2. Před 3 lety jsme hráli první díl, ten byl skvělej. Tak jsem zvědavej tady na ten druhý. Momentálně jsem takhle malinkatej. Jsem samozřejmě zase dítě a brodím se tady mlhou. Nejsem si úplně jistý, jak moc to nemá být hororovka, ale začíná pršet a jsme uprostřed temného lesa a potřebujeme přístřešek. Snad bude něco poblíž a tohle vypadá jako začátek té klasické hororovky. Prosím hlavně, ať na mě nic nebafá, ale tamhle vzadu vypadá, že něco je. A začínají padat nějaký kroupy, tak bychom si měli pospíšit. Tohle vypadá, že je nějaká pevnost. No, tak rychle, než nás zabijou kroupy, tady padá jako blázen. Ha, pojďte dovnitř, máme tady nahodit pojistky. První, co udělám, když přijdu do neznámé místnosti, prostě tady prohledáme šuplíky a jsou tady prachy, takže bereme. Jo, to bych 100% udělal, kdybych přišel takhle někam v noci. Ale co jsme to našli, typa, že to je obrovský prostor, kde je větší a větší tma. Ale počkej, ne, už se nahazuje proud a nejsem si jistý, jestli tohle je správný místo, protože to je nějaká základna těchto těch padouků, který po nás šli minule. Nevím, jak jsme se sem dostali. Máme tady kuchaře, máme tady hlídečskýho psa. Jo, oni tu fakt jsou, ale oni si tady prostě hrajou karty a já jsem jim vlez do baráku. Nejsem si jistý, jestli z toho budu nadšený, no ale samozřejmě, tohle je začátek této hry. Je skvělá, takže jsem brutálně zvědavej. Jdem tady v rychlosti ještě prohledat nějaký šuplíky. Tady máme jabko, kukísko. No, tady si můžeme vzít páčidlo. Můžeme proskoumat základnu, trénovat v gymu. Přiště, já jsem se jich sem vloupal, ale tamhle už s nima fajtí. Jo a tady všichni se rozhodli, že jdou prostě posilovat do gymu. Takže počkej, já můžu taky posilovat. Co se ta kočka tady posiluje? Mám vypít tenhle ten drink, abych měl víc síly. A počkej, vážně můžu jít posilovat, jo. Počkej, fakt, že jo. A OK, my budeme mít víc síly. Aha, tak tohle to bude ve stylu příběhovka. Hele, týpek už vedle má jako větší činku, já tady úplně takovou plebickou malinkou. Tak počkej, pořádně zaber. Hele, už máme větší činku. Tak, pořádně klikáme, abych toho měl co nejvíc. Tam vypadá, že bude moc vylepšovat i rychlost. To je první příběhovka, kde makám v gymu. Ale vypadá to, že to dělají všichni, takže podle mě to dělat máme. Pojď, ještě kousek. Yes, máme třetí level. Hele, a tady teď ještě máme běhat, jo. Se trošku bojím, na co všechno se připravujeme, když tohle děláme takhle na začátku. Už je tam nějaký odpočet na nějaký zprávy. O ne, tak teď to začne. Pekelné novinky. Scary Larry, jeho tělo se ztratilo a to je podle mě ten boss, který jsme zabili minule. A skupina nubů se vloupala k ním do základny a tady to je fotka, ne? Připravujeme 3 vlny posil, ok, ne, oni půjdou po mně, že jo. A sakra, a jejich novým vůdcem je Scary Mary. O ne, a už se blíží. Budu se fajtit. Tak já už chápu, na co všichni posilovali. O, jako, já si nejdivím, když jsme jim vlezli do základny, jo, to naprosto to chápu. Ale počkej, zkusíme tady ještě dofarmit tu rychlost aspoň. Tam na té mapě vidíte, oni už se blíží. 27 vteřin. To ještě stihneme, dělej. No, počkej, tam se to zavírá. Ono se to zavírá. Počkej, já jsem hej. Obávám se, že už jim moc nepomůže. Já bez slyším a vidím, jak oni tam fajtí. Jo, ale počkej, to vypadá, že byli rychlí, že to zmákli velice rychle. Jehoši, pardon, já se omlouvám, že jsem vám nepomohl, jo, já jsem chtěl pomoct. Ale počkej, tady máme nějaký quest, máme jí teď zabít nějaký ty paduchy, takže oni možná vlastně jsou stejně ještě tady nahoře. A já je musím sfajtit, abych splnil quest, takže to snad nebude problém. Yes, krásně jsme je sfajtili, akorát mám teda dost málo životu, musím zjistit, jak si je obnovíme, ale počkej. Yes, počkej, o, míra prachy. Jo, počkej, a tady to vypadá, že je budeme moc utratit, ale máme tady další hlášení. Nový event. O, máme dvojnásobek prachu z těch týpků, co fajtíme nahoře. Takže tady jsou podle mě náhodný event. OK, ale počkej, já se potřebuji podívat sem, já potřebuji něco lepšího. Jasně, ale tady máme automaty, tady si můžeme koupit jídlo. Yes, tak to bychom možná měli sníst, ať se vyhýlujem. Zároveň tady to vypadá, že můžeme nakupovat zbraně. Yes, to je diamantový páčidlo, to je to jedno z nejlepších. Počkej, ještě potřebuji něco víc legendárního. Ne, to není legendární. Ještě něco dalšího? Ne, pořád tam padají páčidla. Potřebuji něco víc epického. No, dobře, máme na to prachy, ale aspoň máme diamantový páčidlo. Tak já to chápu, vy prostě v tom mezičase se tady můžete připravovat na ty mise, co vás čekají. Moment, já jsem tady nazbíral nějaký prachy. No a ty tady můžeme fajtit dál, sbírat více peněz, to přesně potřebuju. Jako, možná jsem to trošku nakoupil a budu si muset koupit nějaký jídlo. No, to snad bude stačit, ještě trošku, jako za chvilku ten automat vykoupíme. Hele, máme i nějaký ty super chipsy. A počkej, co tady ještě máme? Tady máme další šuplíky. Pro
prohledáme, yes, tam jsou prachy. A počkej, tamhle je nějaký kuchař, kterýho my můžeme podle mě sfajtit, ale potřebujeme na to 4 síly. No jasně, takže si jdem zase trošku zaposilovat. Ty kraso, ale pojďte tady na to závaží, to nevím, jestli zvládnem. Oh, a další vlna se blíží, tentokrát to tady nesmím nechat zavřít. A jdem teda fajtit. Doufám, že tady nebudu jediný. No a blíží se dvě auta a au. A auto mi mohlo, doufám, že moje diamantový páčilo bude stačit. Doufám aspoň, že někdo z těch hráčů ví, co dělá, protože já to nezvládnu. Ale už jsou skoro tady. Už jsou skoro tady. Připravte se na boj. Moc už nás tady nezbylo. A... No tak to si děláš srandu. Tak to si děláš srandu. Ale tak to je to. Typo. Dobře, to je pořádný fight. Yes, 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 yes. Vypadá, že jsme jim trošičku pomohli. Získali jsme další hromadu peněz. No a jako tady automaty už se pomalu jako vyprazňujou. Můžeme zkusit tady, já potřebuji nějakou legendární zbraň. Tři legendární zbraň, tohle nejsou legendární zbraně. To nějaký vidle. Yes, yes, to jsou vidle. Yes, legendární zbraň. No teď musíme trénovat. Teď musíme brutálně trénovat. Co se děje? O ne, my přitěžujeme síť, která právě vypadla. Z nich je v klidu zaposilovat a to elektřinu nepotřebuju. Jo, ale my musíme najít generátor venku a nahodit ho. Tak počkej, já se na to podívat. Yes, tamhle vypadá, že se něco děje. Jo, počkej, my na to musíme vyjít. Tři, jak tady šlapou, ne? Tak to jdem nahodit. Pojďte hoši, makejte, makejte. To zvládnem. Nevím, jestli to zvládne ještě kam, občas vypadáš nějak divně, ale já to zvládnu určitě. Yes, ty efekty jsou mega pěkný, ale to nahodíme. To nahodíme. Yes. O ne, on už to zavírá, on už to zavírá. Podívejte, kolik mě zbývá. Dělej. Tak, šup, level 4, rychle pryč, tak, jdem fightit, mám vidle, level 4 síly, jsem připravený jak nikdy, ty vole, moc nás tady nezbylo, my jsme na to jako dva, to mi neříkej, kam jde tenhle ten týpek, kam lezeš, kámo, kam to vede tohle, hej, kam šli, tam se nedostanem, my na to nemáme dostatečnou rychlost, ale to je teď jedno, měli bychom jít fightit, a já se samozřejmě nevzdám bez boje, ale máme tady pomocníky, jo, my možná můžeme odemknout ty další pomocníky, které jsme neodemkli, ale tohle vypadá celkem drsně, no, teď ho podle mě musíme zmáknout my. Ne, tady to se trošku bojím, musím se najíst bramburku. A jdem na to tohle. No tak tohle se bojím trošku. Ale zkusíme to sfajtit, fajtíme jenom i dva tady hráči. To je fakt skvělý. Au, já jsem to koupil, ale pořád fajtím dobrý fleže. Hlede po mně, já ho napejtím, on po mně půjde, týpek ho pěkně nahituje. Tak, yes, yes, musím se vyhnout. Kde se tamhle ten týpek flanká, může laskavě fajtit? Máme tady bose. Yes, yes, je mrtvej. Berem prachy. Dokončili jsme třetí vlnu. Prej nám konečně patří ta základ. Ale já se bojím, že to nebude všechno, takže já jdu ještě trénovat. No hele, a něco se děje. To je ta jejich šéfka. To by stačilo. Štali se mě pěkně dlouho a já se musím vrátit k nějakým experimentům. Takže nás tady zavřela. Jo, jste moc chytrý, že jste se vloupali dovnitř a převzali moji základnu. Ale nyní se dozvíte, na čem jsem tady dole pracovala. Tohle bude zábava. Mně nepřijde, že by to byla úplně jako zábava, ale teda, jestli tam opravdu musíme jít, tak já vedu svý vidle a jdu na to. Ještě jsme trénovali, máme 4 síly, 3 rychlosti. To je dobrý. Myslím si, že víc bychom moc získat ani nemohli. Hele, a kam jsme to došli? Ona tady má skrytou laboratoř pod tím. OK, hele, jídlo budeme potřebovat. Já ho beru. Možná můžeme zkusit, jestli nám nevypadne nějaký tady i ten klíč. Doufám, že nevypadne. O ne, tak pojď ještě jednou. Yes, mám klíč. Sice nevím, k čemu je, ale počkej, možná tady, že? Možná tady, ano. Yes, to je pizza pro všechny, podle mě. Yes, máme pizzu. Takže počkej, já se jdu najíst úplně doplná, abych byl úplně totálně nadspanej. Tak, nenajdem tady ještě něco. Ale našel jsem baterku, kterou je. Musíme dát tady sem. Tak, otvíráme ty dveře. Jsem brutálně zdravý, co tam najde. Mám připravený svý vidle. To vypadá jako boss fight. Ty vám jsme poslední tři hráči. No tak to si děláš srandu, zbytek tam zůstal zase někde fláká vzadu. Jsou tady, jsme na to čtyři. A konečně se setkáváme. Vy jste se vloupali do mých základen a způsobili mi hodně nesnází. Jo, oni vzali zpátky toho Skerilleryho. O ne, ona s ní udělala nějakýho kyborka nebo něco, že jo? No tak jdeme na to. Počkej, on nám dává tu pizzu. Hle, ale nefajtit, já už nebudu jít s pizzu, já jdu fajtit. Co se tady děje? Ona nám tady pouští lávu. Co děláš srandu? Tady nesmíme zhebnout. Tady rozhodně nesmíme zhebnout. Hle, jdem fajtit. Já jsem ready. Pojďte tančit, já nechci tančit, já tě chci sfajtit. Co se zvyvádí? Už mi vůbec nějak ublížit? Yes, ona se unavila. Už má jenom dva životy. Zaspal nás poteče láva. Tak, lávu jsme přežili, dobrý. Tak co, půjdeš po nás? No, ty už tady spanuje ty růže. Ty mě zabijou, když se k ním přiblížím. Ty krása, ona se zbláznila, podívejte, co tady dělá. Třeba ona pořád zrychluje. Tohle bude těžší a těžší. Ale yes, už ji otočili tím klíčkem. Yes, on se vždycky unaví a musí jí otočit klíčkem. Teď bych se přežít tu lávu. Podívejte, jaký kousek mapy tady zůstane. Dobrý, a ty jde do akce. Teď to bude pekelný. Mám když tak kolu, aby jsme byli rychlejší. Jsem ready.
je čas na finální tanec. Ty ve, ale už jede bomby. Už jede bomby. No to si děláš srandu, tak to si děláš, OK. To je nějaká naspírovaná. Ty krpsu, zdrej. Hele, je unavená. Já ji otočím klíčkem, je. Ne, ale ještě půl srdíčka jí zbylo. To snad ne. Vy si myslíte, že jste mě porazili? Vy jste si mysleli, že tohle byl fight, na který jste se připravovali? Ona nám sebrala půlku té plošiny. Odteď se nemůžeme respawnovat. Tohle je scary lady. Ne, a já tam běžím dole. Počkej, tak to už je ono. Tohle bude velký problém. No tak to si děláš srandu. Podívejte se na něj. Ona má zase tři srdíčka. Jak ji máme porazit? Ty bepáte, že jdem fightit. Tak pojďte, hoši. Já vám dám. Jestli to zvládne úplně v pohodě, ale podívejte na něj. To ještě kapelu vyhrává. Ty krosu, podívejte, co tady spouští. Tak tohle nevím, jak mám přežít, ale budu se snažit. Co děláš? Co děláš? Za co taháš? Ještě pustí lávu, ještě všechno možný. Ty už tady zase dělat tohletou rukou. Pěkně běž pryč, kamaráde. Tohle asi nestihnem. Stihnem. Dobrý. On vždycky jde na tu druhou stranu. Tak sejmule. Yes, a on fakt flakne do tohohle a jí to ubere se vtíčko. No tak to i přejde smích za chvilku. Jestli se to dožijem. Což bude asi docela těžký. Já to zvládnu. Ale už se začíná nějak přehřívat nebo něco. Jo, on tady teď těma ocnama udělal nápis o tom, jakože on nám pomůže, nebo my máme pomoct jemu. Jako vypadá, že se on se spouzí tomu, jak ona ho ovládá totiž. Tyhle, tak teď musíme přežít, aby jsme se dozvěděli, jak to bude pokračovat. To je tak brutálně rychlý. Ještě lizrý oko. Hle, ale ne, jo, on ukradl i tu kapelu, on se fakt spouzí. On nám pomáhá, podle mě. A když, jo, jasně, on hodil sem, dobře, tak to nám nepomáhá. Jo, to tady pokosíme. No tak teď já už jsem úplně extrémně napnutý, jak to dopadne. Pomůže nám nakonec nebo ne, co myslíte? Hle, ale on jí te trefí. Yes. Co přesně se stalo? Mělo bude snad ještě líto, ne? Jo, počkej, to ona zdrhá. Ne, on vybuchne. On se nějak přehrál. Ne, já jsem tady bezvědomý. Ne, ona utíká. Ne, to mi neříkej, ona zdrhne. A já jsem tam jako zůstal. Tak to si děláš srandu. Já si myslím, že musíme čekat na pokračování. Hele, on vypadá, že ještě je živej, ale je bezvědomý. Přežili jsme. No a to si myslím, že bylo všechno. Já tuším, že vyjde nějaký update. Že to jako určitě nebylo všechno. Je tady hromada achievementů, který můžete plnit. Určitě spousta úkolů tam ještě neobjevili. No a jedna z nejlepších příběhů, jakou jsem kdy v Robloxu hrál. Dejte mi vědět, jestli chcete, abych natočil, až vyjde nějaký pokračování. A jinak se mějte krásně. Čau, čau.